Tak prej máme poslouchat tady pana toho šuráka. You are a memory hunter too. Of course, you're not up to par with your friend Nilan. Still, you're an exceptional subject. By isolating that which makes you so particular, I'm certain we'll understand memorial illness better. What did they do to him? Ne? Jo, takhle. Prosím, uhněte. Tak jo. To přestalo asi odvezli někam do Cripplehouse. Probíhá transfer. To je geniální, ty vole. Under my control, you will leave your private myopia of individuality and discover the vast oceans of cognitive leaper resonance. I envy you. I really do. Já jsem si možná měl, já jsem píče tam měl projít s tím křeslem asi. Co teď? Tam měl si projít s tím křeslem zároveň. Já se asi nikam nedostanu, musím ještě jednou si to pustit. Jsem dojebal docela asi. Ještě proč tady zase otravujete vy kokoti tupí. To fakt úplně debilně dělá ty komba. A boosta ti docela dobrý životy tady tohle. Se dá docela nafarmit. Docela jak nic. Tak dáme si boost damage. Ty, jak to by šlo? Teďka musím od někud načerpat. Nebo já nevím, možná tady je tady další projekce, aha. Tak možná jsem to nedojebal. Možná je zde ještě nějaká šance. Kurva, jsem už dochodil do mikrofonu, do píči. Do not allow the pain to swamp you. From now on we can suppress it by acting directly on memorial roots. Incredibly comforting for both of us. Potřebuji asi to křeslo, chcem dovést. Zase tady něco zadává ten kokot. A? Dobrý. They're turning prisoners into leapers, and then leapers into domestic pets. Domestic pets. Big. Quaid. What a freak. True monsters are anomalies, and Dr. Quaid is riddled with glitches. This guy doesn't deserve to live. Jak říkáš? Jak říkáš? Tak. Jdeme doufám, že někdy vypneme toho čuráka. A tady je další sota náplast. Tak to je soustředění, to není náplast. Tak, a co teď? Jsme si sice vypli tady tu paměťovou extrakci, ale... V čem je to dobrý, v čem je to špatný. Co jsme tím dokázali vůbec? Asi hovno.
Já jsem už strašně ospalý, já nevím proč. Já jsem si úplně ranec spát. Tak se asi svezem zase tady s křeslem. Já jsem si úplně strašně spát, jo, už moc ani nepřemýšlím u toho, ale už vůbec. A to je docela průser. Hezký. To zase zapneme radši. Go, go, go. Teď jezdíme s kriplkárou. Pěk. Ale buzeranti. Počkej. Aha, nemám dostatek soustředění. No dostatek soustředění. Oh shit. Tak, teďka to můžu použít. Tak. Oh yeah. V ripu, kamaráde, v ripu. Na farmě životky pěkně. Tak, to vyšlo. A co tady teďka zrobíme za krásné věci? My jsme už byli nenáhodou, nebo ne? Já už ani nevím, ty vole. Skurvená lékařská místnost celá. Celá úplně skurvená. A to je další projekce. Cataloging test subject. Please be patient. Subject number 84217. Bad request, memory hunter. Transfer authorized. We will see each other very soon. I think this could be the beginning of a beautiful. Proč my nemůžeme to udělat taky? On to tam nejde. A možná to půjde jinak. Please be patient. Subject number 84217. Třeba nahackovat. Memory hunter. Transfer authorized. We will see each other very soon. Tam to nejde. This could be the beginning of a beautiful. On daleko asi. Možná to nějak obejít tady. Z nějaký lepší úhlu. Please be patient. Subject number 84217. To asi nepůjde, co? Já od toto půjde, nice. A takhle. Buzeranti. Tak. Teďka jsme tady mohli v klidu otevřít ty dveře. Nebo jsme teda spíš měli. Nebo neměli? Co jsem to kurva udělal? Tak. Attention all laboratory. Teďka si pošlu ten vozek zase. You don't get to decide anything anymore. Sebastian, listen to me. Reconversion is an impulse. I'm convinced of that now. Implanting personalities in these people's broken minds could never be a satisfactory solution. If I stop now, thousands of leapers will suddenly regress to their initial state. Reconversion. We have to stop this. Hang on. What was that? Nemám šajnu, co to mohlo být, ale ani trochu se mi to nelíbí, jo, tady. Co to je za to? Za úhel kamery, sakra. Co to? Že se někam můžeme jako ten terorista. Důle. This hallway. Aje, memories are back. These colors. I've been here. Já jsme začínali, si myslím, že tu hru právě. Až tam na tom místě.
Teď jsem se divil, co to hrajou, jsem to pouštěl poprvé. This is exactly the place. Wait. This is the place they tried to dismantle me. Jo jo, jak říkáš. Tady je nějaký felák. Transport vězně, no tak čus asi. Tak jo, co mi tady? Kde jsou dveře? Damn, flashback. I just got a glimpse of myself. This place is the devil's cauldron. Maybe it's not so bad that you've forgotten what you went through here. Hey, it was you who broke me out of this hell in the first place. I could never thank you enough. Enough said, sister. What really matters is to stop Dr. Quaid. Yes, nic. To vezmeme. Tady může to ještě otevřít, jako cestu dál. Já to musím asi zapíchnout, myslím, že se fakt strašně spát. Tady otevřu dveře, a to je Quaid, možná. A to už je on, ne? Už je ta píča, ne? O je. Ah, Memory Hunter. Right on time. Sebastian! Co to? Kdo to do prdele byl? To, co to bylo, tyho? Viděli jste toho borca? Co to byl, pro boha? Jestli kdo to byl? To byl... To byl nějaký zmutovaný kokot? A kdo ví, kdo to může být? Au. Ne, toho jsem nechtěl, oh shit. To byl špatný play. Tak, jedna piča je dole. Nachází nám ammunition. Tak, pojď, dělej. Kurva, to jsem nechtěl. Tak, no tak. Zhyň. Ty kousíček. Nice, to by bylo. Teďka můžeme použít tady tu hovadinu, ne? Zase. Tak. Tak. Jednou se zbavíme. Z těch kokotků. Ostatně zmlátíme, ale nesmí si dát zásah, protože... Jak jsme docela v riku asi. In your face! Oj, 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 oj. Opsi daisies. Bacha na ně, tyhle borce. A dáme se tu zuřivost. A naklepeme jim řízky pořádně. Oho, to bylo pěkný. Při další? Tak jste jedný kokoti. A zabije mě tady ten velký motýl, ty vole. Oh, come on. Tady dáme si pěkně zuřivost teď. Oh yeah. A jdem. Easy peasy, lemon squeezy. Rip? Už konečně, prosím tě. No, netrvalo to ani 5 minut, jo, než jsem ho umlátil konečně. Ještě nějaká další wavka bude? Ne, dobrý, můžeme jít na to. I already told you. Johnny Green, jo? Remembers a lot of things that others preferred to forget.
To znamená, že Johnny je s náma. Johnny je s náma, boys. Hnedka se cítím líp. Mám na své straně legendární postavu z Bastily. Johnny, jo. Tak jdem. I recognize this zone. It nearly scared me to death. Jo, nebo trahuj mě, jo, moc. Tak. 150 dveří. A tady bude nějaký fight už. Look at her. So eager to snuff out a new era of enlightenment. She would have us continue to live in these dark ages of individualism. Go, my children! Share with her my dream! A ty kokos. No tak jdem, no. Tak to rozjedeme. O, oh, do prdele, ha, počkej. To tam... Ne, zuřivost ne! To jsem nechtěl, to je jedno. Mám piči. To jsem tak úplně nechtěl, a co se dá dělat? Don't kill her. Wow, I want to taste her mind. Jak to vyšlo? Rip. Individualism is obsolete. No tak. Přetížení může být. Ještě už jasně vás použiju. Hrování je fakt bolestivý, ale hovno. Je to OP jak svině. Takže se mi chce strašně spát už, ale já to asi nedojedu dneska celý tam, čo. No longer interest me. Kurva. Koho pak to tady máme? Do prdo, to je za kombinaci. To je krásné. No tak já jsem stával zase o půl platé, že? Začal jsem spát den předtím asi o půlnoci. Takže jako nic moc, člověče. To je docela jakože akční gameplay, ty vole. Hele, dáme si... Ne! O bože, vole, jsou taková píča zprostá. Individualism is obsolete. Já jsem takový retardovaný kokot. No, aspoň že to teďka můžu znova. Tohle chci. Oje. Šíst nic netušit. A i přetěžit ho. To vyšlo. Minus jeden. To by to nějaký lepší to kombo, jak říkáš, no. To healování. Ale to hraju na styl, víš to. Tak, pojď. Naklepem už nic lev. Jak nic? Dobrý, to by šlo. To asi nebylo ještě všechno. Bylo? Důl.
no one can stop me from finishing my work. And you, hunter of memories, you will no longer... Je tam ta postava toho Greena, nebo jak se jmenuje, Johnny Green, co si? Mě někoho strašně připomíná, nevím koho. Vím, že taková postava, jako jednu postavu jsem viděl prostě už. Někde. V nějakým filmu, nebo hře, nebo kdekoliv. Jak tam skočím? Takhle. Chyce tak. Tak, co jsem přesně chtěl, nice. Jsem rád, že si rozumíme. A tady je pan Green? Měl pěkně vysajeme až do morku Počkej, ne to není Green, to je tenhle ten Boreček. Ten neplatný příkaz. Bad. It's Nilin. Can you hear me? We'll get you out of here. Quaid. He's out of my head. Thank you. Yes. Thank you, Memory Hunter. Thank you for opening the doors. Johnny Greenteeth. You weren't just the subject of an experiment, were you? Dr. Green. So empty. So true. The past is a foreign country. I'll see that everyone learns what was done to you here. We were monsters. But at least we were free. He wanted to turn us into his slaves. Quaid is dead. It's over now. Code Black authentication accepted. Auto-destruct sequence initiated. Yes, it's over. Sebastian has paid. Now it's your turn, Memory Hunter. Then it'll be mine. All of this horror will be forgotten in the flames! Ale kurva! Co to je? Ježiši, fuj. Já jsem myslel, že to je kámoš, ale nakonec tady musíme zmlátit, no to je úžasné, ale... To je ten starý z Illuidy, no? Jo, no, je to možný. Kurva, to je nepříjemný, ale... Kiss our legion. Uhni, uskoč. I see you. I feel you. I can see you. I can feel you. I can šáhnout si on you. Tak. Tím ho asi uvidíme, ne? Tohle pičovinou. Jo. A naložíme mu to, ne? Naklepem mu šnicle. Tak, zase dobijeme energiu. Můžeme ho mlátit, ještě neviditelný, asi nemůžem, co? Nemůžem. Co ještě dáme tohle? To asi nebude ani fungovat, co? Byla dobrá hádka, kdyby jsem ho tady přes tohle to zabil. Tak nic, no. Bylo dobře využitý docela. Já si jiná možnost, jak s ním bojovat. Skrze tu schopnost, že to... Podobně jak s tou madam. Au. Hihi, blbec. Dáme si aspoň tohle třeba. Je to rychlejší, trošku to čištění tady. Toto. A těch jsou naložit trošku. Co tady naspavnou nový, že jo, za chvilku, takže to je jedno. Jsem to kombo na zkrácení času aspoň. Kdy bylo na zkrácení času? Au. Tohle ne, já tohle.
Já mi tři údery stačil, na zkrácení času, dobrý. Takový takzvaný dílejový kombo. Kombo na dílej. A už, dobrý. Kde seš ty hovno? Za mě zajímá, jak to musí to udělat, tyjo, aby se mu zabil toho idiota. Asi hodněkrát, co? Co to? Další vejvka? No jo. On si je prostě jako takhle volá, jo. Ty své otroky tady. Jo, já musím čekat zase minutu a půl. Ještě ho moc znovu udělat. Wow, bolelo. Mám tam nějaký rychlejší kombo, tyjo, na ten čas. Třeba nějaký lepší, ty vole. Dva kopy. Jo, dva kopy úder. A dva kopy. Dva kopy, úder. Já tomu nerozumím. Je to nějaký dojebaný na té myši. No jo, prosím tě. Já to nemůžu mít takový dlouhý delay na to. Tak, dobíjej, děvko, no, konečně. Jdem na to. A jdem ho rozmrdat. Počkej, ne, tyhle ne, jebeti, tohle. Tak už jas nic. Další 144 sekund budem čekat, než to dáme znova to kombo. To je úžasné. Mám z toho radost. Kop, kop, úder. Kop, ne, kop, kop, úder. Nice. Kop, kop, oh fuck. Kop, kop, úder. Kop, kop. Tak nic, zase dáme fuku heal combo. Co to? Wrap me in her skin. Fall upon her as death the savior. We will. A teďka jsem mu taky naložil řízky, ty vole. A to nebylo ani neviditel... Kurva, au. Můžu mu naložit teďka řízky? On jako chvilku je neviditel, on jako chvilku není, že jo? Tak, už to můžu zase použít, paráda. Hi, blbče. Ne, jsem to dosral. Toto mě sere tady ty sekvence klikací. Kurva. Já jsem takový čurák, že to je, sorry, jako. Jsem největší píča na světě. Kurva. Do piče, proč jsem takový idiot? Takže budu čekat se 32, dobrý, 32 sekund, to zvládnu snad.
15, 14, pojďme. No jo, jdem. Tak. Kde ta píče tady? Kopanec. Co to? Co je? Ne! Ohohoho! Proč? Psíkudy. Kurva, toto je tak napič, tady ty klikací sračky. Tady si uvědomíš, co do prdele, tak je nový rok. Kurva, jsou tak nasranej. Jo, životy vyšly, tak teďka jeden kombo na čas. Končí toho kokotka, kopanec. Tohle. Teďka se doběhne znova. Ten náš kamarád. Znova se respawnul. Tak a tohle je Ečko, jo. Nice. To by šlo. Nilan, Johnny has ordered the destruction of the laboratories. Everything's going to blow. You need to leave. Tak jo, padáme odsuď. Padáme odsuď do prdele. Teď si to přeštukám, kamilku, jenom jenom najdu kurva cestu ven. A tady jsem našel tohleto. Je sice krásný. Ale kurva, kurva teď jako. Kamarádi. Je? Tak něco není v pořádku. Má určitě nemá mít. Já musím jít, ale do rakve musím jít. Ten do rakve. Úplně stejná cesta, jako jsme tam utekli poprvé. A jak je v OP. Vývojáři nečekají, že to někdo nedá. Ty jsi čurák. The fog of Labastille has been lifted from me. I can see clearly now. Memorize, Sensen, the Leapers, these horrible secret experiments, it's all connected. I feel compelled to puncture this false utopia and rip it apart. I must find the Conception Cube at the heart of Charles Cartier Wells's Monopolis. That's where the Sensen curse is kept. Warm and nurtured, immersed in the cobalt's glow of the memorized central servers. Nothing will stop me from accomplishing this. Not the murderous machines, not the yabbering leapers,
Not the father, I cannot recollect. Нащо те цитен Чарлз? Епизода 7. The Lost Paradise. Nebo spíš Lost Eden. Jo, já nevím, jestli to dám ještě tu 7. epizodu, já už jsem fakt strašně ospalej. Memorize implode, so the world forgets. Write down to Cartier Wells' name. We're gonna drink a toast to David when this is all over. Thank you, Olga. Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier. Okay, let's focus. You need to find and access the central security post in Nemopolis. Okay, jdem na to. Reconfigure. No, reconstitute. Damn it! I think I knew. What was it? That woman! I know her. She's dangerous! She was here before. No, she wasn't. We must stop her! Stop her now! There! Get her! We've got to stop her! Get her now! Yes, sir. Get her now! Trace. Crazy and indestructible. Ty vole, jak morfuje ten borec. I always pick the easy ones. Normálně morfuje. Tak. Ten to teda vyzkoušet, jo, to kombo. Jak to teda bylo, kurva? Jsem to zapomněl. Třikrát kop, čtyřikrát punch, jedenkrát kop. Zajímáme se těch kokotů. Zajímáme se těch kokotů s těma štítama. Tak. Raz, dva, tři. Raz, dva. To je těžký trát, ale. Kámošu, to je těžký trát, ale. Potom je furt ta píča střílí, počkej, musíme zvolit. Se tady té kundy. Tam to akorát kazí to naše super bombastický kombo. Ale dělej. No, nice. Tak, a jedem. Raz, dva, tři, raz. To je na piču, ty vole, to moc nefunguje. Bych chtěl ještě něco lepšího. Přeplej, ne, ty vole, burče. Už co, já tě seru. Seru, že? Kurva. A říkám, už jsem se s tím naučil trošku fungovat, takže je to dobrý s tím kombem. Už jsem to chytil trošku do ruk. Říkám, se třím tady ty pičoviny. No, dobré, ještě jedna. Ještě jedna lítací kundovina. Tik tak.
Tak, dobrý to vyšlo. Ještě něco se bude dít. Paráda. Millen, you must run down Riddlehead and steal the access protocols to the conception cube. There's good news. This time he's on foot. And the bad news? His memory is splintered. He's practically a leaper. You must act quickly. Oh, how boy. Do I catch him? He's headed for the main security post found on the 103rd floor. Use the freight lift to intercept him. Oh boy. Skurvenej Trace. Už mu říkám kurva hádankář, to je něco z Batmana. Držte se do okraju. To zní rozumně. Dobrý den. Co to je? To je zase ta pičovina. Na to asi ale nepůjde, co? To jsem vymyslel, ty vole. Geniálně, mistře svete. Jsi to teda vymyslel, ty vole. To mě trefilo určitě. Ale mě taky trefilo. Zdechni ty kundo. Jemu se to regeneruje tomu zmrdovi. To se bude střílenit tyhle na dvě hodiny. Wow. To je vagína. A už je bezruká vagína. Parádička. Co to dělá? Jsi bez ruky? Tě může vypnout? Ne, asi. Jak? Co mám udělat? Haló? No? Však to jsem dělal. No, vidíš jak to jde. Jak ukončit tu kundu. Popanec. To teď. Jebička. Popanec. Nice. Ryb, bráško. Nech ti nejebě. Jak s ním ještě proběhla? Ludo. Ještě se v něm sekni třeba? Tak, dobrý. Parádička, můžeme pokračovat. Že turma kurma přišel on? Nebo na co se mám podívat? Vylepšený zrak, co uvidím? Vypadný nebo co mám vidět? Jo, tady něco je. Na té stěně tady. Ohohoho. Ohlala. Vyšetřovací místo. Komisař Rex. So Captain Trace has kept his position. He's been concealing his illness, but he's totally cracking up now. Find him fast. Dělám na tom brouku. Staging room. Skladišti. Já
nevím proč mě to furt dělá. Opravdu nevím. To tady to skopírovali z Dooma, jak to tam projížděla, udělala se tam taková ta brána. To je 100% Doomovina.